tak 80% si myslím, že náš tým byl fotbalovější, lepší, měli jsme hodně šancí, ale poslední 10 minutovka úplně zkazila ten náš výkon a báli jsme se do poslední minuty o 3 body, o výhru. Já myslím, že to bylo nahoru dolů. Je škoda, že my jsme dostali prvního gola, protože v těch prvních 20 minutách jsme tam měli nějaký dvě nedotažené akce, asi ze zkušenosti Pepi Hanšla, protože mu to v poslední chvíli odskočilo. Možná, že kdybychom šli do vedení 1-0, by ten zápas vypadal trošku jináč. No. Jináč posledních 10-15 minut jsme trošku to proházeli. Začali jsme hrát na tři vzadu a trošku jsme to i zavařili, že soupeř nevěděl v posledních minutách, kam skočit. No, hodnotí se to docela teď asi těžce, nebo těžce. Vedeme 3-0, zbytečně si to zdramatujeme na 3-2. Ještě máme na konci zápasu hoňky, takže určitě teď takový zklamání ke konci, ale tři body vítězství, to se počítá. Tak to těžko se to hodnotí, no, tak zase jsme neudělali ani boda, prohráli jsme 2-0 poločas, když jsme dostali dva góly vždycky po našich chybách, ztratili jsme balon ve prostředku, plus potom nepohlídáme, to byl ten první gól, kdy nepohlídáme hráče a tam se to odrazilo mezi nás. Do té doby jsme hráli celkem slušný fotbal, drželi jsme balón, dokázali jsme si to dát, ale potom jsme zase odpadli, nechtěli jsme hrát, báli jsme se, to vždycky na nás padne nějaká deka, nebo dostaneme gól a pak prohráváme 2-0, pak 2-0 poločas, to samý minulý týden 3-0, pak už se to těžko dohání, ale mně přijde, že vždycky potom zapneme, až když je to potom pro nás jako už skoro beznadějný, prohráváme 3-0, 4-0, tak potom začneme hrát, ale je to prostě málo. No. Já myslím, že v některých zápasech jsme tomu nedali asi to, co jsme tomu měli dát, ale já myslím, že i ten kádr nebyl tak široký. Je tady dost starších kluků. Prostě se nám nedařilo, ale taky to podle toho to tak vypadalo. No. Jo, máme spoustu zraněných, jo, možná se někdo bude smát, ale je tomu tak a to je ten základ asi, si myslím osobně já. Tak sleduju hlavně Michalupy, ale já bych neřekl, že bychom sledovali, jestli někdo sestoupí vyloženě z divize. Jo, tam se samozřejmě může stát, že to někdo zachrání a může to odhlásit úplně jinak. A taky se může stát, že někdo nakonec vezme divizi a sestoupí jenom jeden, takže jako je to takový jiný. Víme, že tam ty pražský týmy nějak moc zamočený nejsou, asi jestli budou padat 1-2. A tam je to dost otevřený v tom, že kdo to potom přihlásí, nepřihlásí kam, tak podle toho buď to tak přijde, nebo nepřijde, no, uvidíme. Teď už my s tím asi těžko něco uděláme, protože nahoru se neposuneme o fleka a dolů snad už taky ne. Prostě uvidíme, jsou tady nějaké iniciativy, že by měli přijít nějaký noví kluci, tak uvidíme, jak to dopadne. No. Tam se to hlavně bude odvíjet to, jestli zůstaneme v přeboru nebo ne. No. Tak líbí se nám určitě v přeboru, proto kluci chtěli postoupit a postoupili loni a úspěšná je, protože si myslím, že hrajeme důstojnou roli a jsme ve středu tabulky, kde nemáme problém se záchranou, takže určitě úspěšná je. Kádr tady máme dobrý, když to porovnám třeba s Chlupicema, že jo, teď tam jsou druhý rok a hrajou na špici nebo hrajou u té špičky, tak myslím si, že bychom mohli taky zopakovat to, co třeba oni. Pokud budeme kvalitně trénovat a ten kádr zůstane pohromadě, tak nemám strach, že bychom se měli bát o existenci příští rok.